Čus se ze Šuvrýka a dneska ze Šuvrýku zase z dalších Marvel Avengers, zase furt ještě momentálně z bety, protože teď momentálně je druhý týden, kdy je jako znova beta, takže pokud tím máte tu hru před objednou, tak zároveň jste si teď mohli po víkendu jí zahrát, takže doufám, že jste si ji zahráli. Nicméně, dneska lidi, tohle bude poslední díl z téhletý bety. A vlastně po tomhletom videjku už budeme bohužel muset čekat na to, až vyjde momentálně teda plná hra, což by mělo být někdy snad začátkem září, nebo prostě v září by měla být tahle ta hra a můžete se těšit prostě na nějakou tu sérii, takže stop spam, že kdy budou další Avengers lidi, říkám to až někdy v září, jo? Všechny další prostě komentáři o tom, že prostě kdy budou další Avengers, tak to budou všechno banovat, jo, pro info. Takže říkám to jednoduše. Dneska tu máme teda poslední díl, ve kterém teda momentálně teda máme dneska tu Miss Marvel, kde momentálně teda bychom to tady mohli konečně prohlídnout v téhletý základně, protože jsem to tady minule neprohlídnul vůbec. Takže co to tady teda reálně máme? Dobře, co máme tady nějaký výhled? Mě by reálně zajímalo, kde vůbec celkově jakože jsme. Vůbec reálně třeba nevím. No, nevadí. Pak tady mám ještě nějaký další dvě věci. Mám tady nějaký teda počítač a máme tady tohleto. To by mě nějaký zajímalo, komu to patřilo. A tady máme, co ten počítač. Možná se budeme někam moci lognout. Dobře, doufám, že to... Dobrý, vypadá to. Kvůli copyrightu, chápeme se. Dobrý, tak půjdeme teda asi tady do těch dveří. A tady se nám teda něco otevře. Jo, má se teďko chci jít teda promluvit s Brucem. Dobře, no. Buď zástej, přijde, jdi za Brucem k poradnímu stolu na velitelský můstek. Ten mi mám dát teďko mým úkolem. OK, tak to teda nějak najdem. Jinak měli bychom mít snad ještě poslední misi tady mám tady, takže jsem na to celkem reálně zvědavý, jako co jakoby bude ta mise tady v tom díle. A co se vlastně celkově bude dít. No. Jinak lidi samozřejmě určitě už hodně hodně like, viděl jsem, že Avengers se vám hodně líbily, takže lidi pojďme to trošku zvednout, když tady bude 800 likeů, bude to parádička. A máme tady nějaký další věci, nějakou reflexní vestu nebo což je to, počkej, pojďme si to rovnou instantně na sebe dát. O, level 8, nice. Jinak taky mě zároveň napadlo, že bychom si pro ten díl mohli třeba koupit i nějaký skin, protože vlastně v té betě máte možnost si koupit prostě skin, což je prostě paráda. Jinak tady zároveň můžeme teda vidět i různý skiny, které teda jako tady jsou dokonce. Počkej, tady máme tržiště, jo. Takže koupíme si pro dnešní prostě videjko, si koupíme nějaký skin. Dokonce potom budeme moci hrát i za Black Widow, co tak vidím. Raritní oblečení, krvavý měsíc, dobře. Toto vypadá celkem dobře, teda ten skin na tu Black Widow. Na Ironmana taky vypadá pěkně, ale na tu Kamalu bych to viděl asi, že to takhle vezmem takhle a na tu Kamalu si vezmem tady tohoto epochální. Koupíme. To se mi celkem líbí, ten skin, takže to se mi celkem zamlouvá, chápeme se. Potom tady máme teda Black Widow, Hulka a Ironmana. Zatím to tak dávat nebudem. Vezmeme si na ní teda tohleto a rovnou budeme teda chodit asi, jo už to máme na sobě, o tak to je nice. OK, tak jdeme tady tím směrem. Toto bude ten stůl? To nebude podle mě ten stůl, rovnou půjdeme dál, kašlem na to. Já jsem celkem reálně zvědavý, jako co tady teda jako najdeme, jo, jako hlavně kam přesně máme jako jít, jo. Command deck, to by možná mohlo být to, kam máme jít. Já to alespoň teda budu doufat. Jo, tady máme Bruce, takže jdem se lidi pokecat s Brucem. Hey Bruce. A co se bude dít? Good timing. I was just about to take a look. Okay. Can I get a hand on the other side there? Tak stay. Na to podíváme. Okay, here goes nothing. Good afternoon, Dr. Bannett. The Jervis. Whoa. We did it. Tony Stark's super awesome computer pal. Oh, I'm just a rather very intelligent system. A pleasure to meet you, Miss. Con. But you can call me Kamala. A pleasure, Miss Kamala. What's going on? The war table isn't getting enough power. The system is on emergency lockdown. Looks like I tripped the security sensors when I was in the lab. We'll have to disable them. I got this.
Dobře, takže to musí teda, musíme to nějak někde vypnout. Použiju přeští týmu ve vědecké laboratoři. Sám mě začíná lidi štvat to, že jak ona je strašně pomalá, ty krásy. Nevím, kde je ta vědecká laboratoř, je trošičku jaký na prd. Já dobrý, já můžu běhat, dobrý, tak jsem to zjistil teprve teďko, že můžeme běhat. Nevím, kde je ta vědecká laboratoř, možná to bude tady někde nahoře, doufám. Možná, ale otevřelo se mi to tady. A možná taky ne, jo, tady tudy jsme šli, jasně. O, přesně, co? Jo, to bude někde tady dole, ne? To je nějaký laboratorní stůl? Ne? Já právě jako nevím kam, to bude možná ono. Aha, to bude možná ono. Nějaký error tam je právě. It's okay. Just means you'll need to disable the security sensors manually. Look for the little red lights. Jasně. How the heck am I supposed to reach them? No, natáhneme se prostě, no a... Zničíme to. OK, tyhle světílka máme teda zničit, jo. Hele, tam další. Počkej. Hop. má obří tu ruku, to je šílený. To je šílený lidi, ta obří ruka její. No tak. Hop. Ještě dvě. Tady je jedna. Kamerka. Dobrý, ještě posadí, tamhle. Máme to. Dobrý, vrátíme se teda zpátky k tomu Bruceovi. Střížené karty hrdinických výprav. To bude se k pořadní musel, takže se nám teda odemkla nějaká nová věc. Čau, jsem tady. Ok, Jarvis, let's find Tony. Jarvis? Searching now. Hold on, something... Something is wrong, Dr. Banner. That's not good. Oh dear. It appears my neural uplink was damaged when the Chimera crashed. It's highly specific S.H.I.E.L.D. technology. Without it, I can't access the global database. S.H.I.E.L.D.? Let's get Maria on the phone. Maria Hill? Is she leading S.H.I.E.L.D. now? Sort of. No one knows what happened to Director Fury, so Hill is the only one I know I can trust. Bruce. It's good to see you. After my run-in with the Hulk, I wasn't sure we'd be hearing from you again. Yeah, sorry about all that, Hulk's been having some issues. You don't have to apologize. All our lives fell apart after that day. I'm just glad to see the Avengers back in action. Well, not quite. Hi, Kamala Khan. It's just the two of us for now. We're trying to find Mr. Stark. Yeah, Marie, we're gonna need a neural uplink. You've gotta have one stored somewhere. All of our resources were seized by AIM, and most agents are still in hiding. But... I may know where to look. I'm sending the coordinates to your war table. I can brief you on the way. Shall I prep the Quinjet's engine, sir? What Quinjet? My máme Quinjet? OK, hustý. Tak počkej, jenom si ještě dáme na sebe nějaký věci, že prý máme lepší vybavení. O, super, takže dostatek materiálu. Ale... Jo, je to lepší, tak OK. Takže jdeme si teď vybrat teda jakoby misi, co tak jako mu teď chápu. Zasněžená tundra. Jasný. Missions that are critical to your investigation of AIM will be marked with the Avengers A. I thought that would be appropriate. OK, zobral si doblast, rovnou teda jdeme na tu misi, vybrat misi. Jej, už musí vykecat, to je hrozný lidi. AIM forces in this region are reported to use cryotech weaponry. Equip any cold protection gear you may have to better your chances of success. OK, no dobře. Advojka, jasně, jsem jedině, Blizzard, bolest srdce. OK. Jdeme to, my se začne jednu sekundu a máme teda Kamalu. Povedl vytváření hry, ne.
budeme tam dneska sami. Zároveň jakoby teď vám ukázali, že vlastně vy tuhle tu hru můžete hrát jakoby i v mulťáku. Což je docela fajn, když půjdu si zahrát s někým, ale no. To jsem tak slyšel, tak ten mulťák moc dobrý není, no. No. No a máme si rovnou i vybrat teda hrdinu, když jsme si rovný hrdina, Hulk, ano. Ale já si asi stejně vezmu tu Kamalu. Stišit, zobrazit profil, zvol hrdinu spolubojovníka, počkej. Jo, počkej, dáme si teda spolubojovníka. Můžu vybrat jako spolubojovníka? Nevím jako jak mám vybrat prostě jakože spolubojovníka, no. Takový zvláštní, nevadí. Hele, tak to nebudeme řešit, já si prostě vezmu Kamalu. Teďko se mi zase hodil ten Hulk, bože. Se mi zase musí načíst kam, ježišmát. To je tak zpomalený, to je strašný. Ok, zahájit misi. A jdem na to. Jo, on se mi ten Hulk tam rovnou hodil jako spolubojovník, chápu no. Teď se mi zase ta mise musí ještě načíst. A nějak se prostě do toho vrhnem, no. I'm giving you access to shield secure frequency. It should lead you to the bunker. Hang on. I'm getting some interference. Something down there is blocking the tracker. See if you can find out what. On it. Tak jsme teda tady, paráda. Wow, docela jako, abych se říkal, abych se přiznal, tak je to docela dost velká teda zóna. Tam je ten Quinjet, jasný. Takhle prostě nám to ukazuje, kam přesně bychom teda měli jít. To jsem teda nechtěl udělat, ale nevadí. There is a special enemy unit close to your location. They may drop something useful if defeated. Asi si to kupovat nebudeme, dávat si to nebudem. Máme jít kudy, přesně, jo, tady takhle za tímhle tím, je super, že tady máte takovouhle možnost, že vám to ukazuje jako přesně kam máte jít, jakoby, kde je ta vaše hlavní mise. Že vás to takhle vede, to je hodně dobré, to se mi celkem dost líbí. A tady její skokance, to je super, hej, jak ona může takhle skákat, jak Magor. Miss Marvel je celkem dobrý jakože charakter, a my teďko tady zhasnu počítač, nech si to asi musím tady obnovit. Docela se dost těším na to potom, až si budeme moci vyzkoušet třeba Spidermana v tom, právě na tom PSku. Sklady jsou opevněné stavy ve válečných zónách, do nich může být sice náročné obsahy, ale užitečné vybavení. OK, takže vlastně to, co máme před náma, tak je sklad. A když to tady poničíme, tak, nebo vybereme, tak to získáme super věci. Takže na to jsem celkem zvědavej. Ale musíme to teda nějak otevřít. Počkej, schválně vylezem nahoru. A možná někde tady nahoře bude nějaký ten otvírač, jakoby prostě, jak to máme otevřít, že jo. Páčku tady zrovna říkala, že to musí být někde blízko. Ale nevím, kde by to teda mohlo být, ty krásné. Máme nějaký auto jenom, to nic. Možná to bude tady v tom, ne? You'll have to deal with whatever's disrupting the signal before you're able to track down that bunker. Sorry. Koukám tady, možná jestli to nebyl v tom autě. Prý asi ne. Tak teda reálně vám řeknu, že teda fakt nevím, kde to mám hledat. Možná tady, ale vidíte to? Já už to vidím, už to vidím. Hele, možná musíme, jo, jeden. A Hulk si musí postavit na to druhý. Ale, nebo, počkej, já možná asi vylezu na ten druhej. Kde je ten druhej? Tady. Máme to, OK, tak mi stačí, když to otevře jenom jeden takhle. OK, máme tady nějaký materiál, teď to tu můžeme taky sebrat. Odolnost proti mrazu, super.
A tady máme ještě nějaký tyhle ty věcičky, jaký materiály. OK, tak to si dáme na sebe. Odolnost proti mrazu máme 12, dobře. A můžeme jít teda dál, teda jdeme už konečně na tu misi. 220 metrů ještě kousek, že jo? Teda nahoru, tak. Mám přehledat nějakou čestu s vybavením, tamhle nahoře teda je. Co tak koukám. Tak tam dojdem. Whee! Jako musím říct, že mi tohle docela baví, jak je to jako tady jako takový free roam v vozovkách. Že tady můžete prostě si prostě běhat jak chcete, je to opravdu super taky. To se mi fakt líbí. A ještě nějakých 100 metrů lodi. Super, už po mě jdou, hele, tak jdeme po nich. To jsou ale turety jenom. Jsem čekal, že to bude jako nějaký vojsko, a to jsou turety, ty krásy, zajímavý. Dobrý. Jo. Mám tady kamarády lidi, mám nějakého zmrazovače. Takže tady musíme jim nějak tady dostat. Máme. Bylo celkem jednoduchý teda, abych se přiznal. I tam ho dostat ještě ne. Na omezený, what the fuck? Že mu tady teda asi když umřem, tak jakoby... Tak se asi nemůžeme vrátit. Nebo něco takového. Jo, já to musím oblast udržet, jasně. Udržet oblast, jednoduše. Dobře, no tak to dáme nějak v pohodě, si myslím. Kurňa, ale tak... Tohle zmrazovače nemám rád, teda jak vás tady neustále prostě zmrazuje, to je fakt jako otravný, co si budem. Tak, jdeme sem, musíme teda tady na tom vydržet. Běž do HE. Běžte pryč, běžte pryč, běžte pryč. Sakra, já jsem zmražený. To je velmi špatné lidi, že nás takhle tady chtějí furt dostat zmrazovat. Ale máme více bodů teďko, takže to v pohodě letím. Jenom prostě tady neustále musí na tom někdo stát, jako nejlepší by bylo, kdyby tam ten Hulk furt neustále na tom stál. A já bych jim tady prostě, já bych to takhle všechno vykylil, jo, že ten Hulk tady jako je mimo, no. Ještě? Dobrý, nice. Zatím jsme v pohodě, 50% už máme. Dobrý. Kurňa, netrefuj se. Zniž to. 62% už máme lidi už. Tak já jedu pozabíjet. Kurňa, tady nějaký velký. Ty jsi velký taky, tak pojď. To jestli se mě nebojíš. Já jsem docela dost velký, teda bych se přiznal, docela až moc velký. Ty krásno, dávám velký hity teda. 75% lidí máme. Dělej, dostaneme. Dostaneme, dobrý, i po něm. Jo, do prostředka lidi, jo. Vydržíme tady ještě kousek, ještě 25% musíme to dodělat. Dobrý, dostáváme na dálku. Kurňa, zase jsem zmražený lidi. Dostaně, 98, 99, mám to. OK, ještě teda nepřátelé, musíme všechny dostat. Taky teda jdeme dostat ještě. Dva easy. Voják, ještě jeden a máme to. Ještě tady jeden. Do hajzu. Je po něm. Vypadá to, že už je poslední. Teda alespoň já si myslím. Že jo? Jo, Hulk tam má ještě poslední, tak pardon. Boha. Tohle to máme. Detektor signál pomocí signál můžeš obhledat skryté bunkry, jasně. Tohle to máme. Zvýšení úrovně 2, získám pod schopností. My tady můžeme být i schopnosti? OK, tak to je celkem cool. Počkej, ukaž mi ty schopnosti.
Jo, tady se ale můžeme vylepšovat schopnosti. Oh, nice. Katapultový kop. Kop s kůzem. Možná bychom si mohli dát tady ty letající pěsti, jakože budeme jako silnější. Možná to, dáme si tohleto, jo. Tak, najdi komplex shieldů. Nevím, kam přesně máme jít. To je docela dost naprd, když nevíme, kam máme jít, ne? Kurňa, kudy máme jít, lidi? Děvčky, máme ten signál, já už to vidím. Jdeme mu teďko správně, nějakých 130 metrů a už tam budem. Vy to teďko vidíte, asi ten signál nevidíte, on, jak on je pod mojí kamerou, pod mojí webkou, ten signál je vidět. Ale prostě nějakých 90 metrů ještě mu teďko chybí, jo, takže za chvilku tam jsme a uvidíme, co se sakra bude dít. Hey, ještě tady tudy. You think Aim's looking for the shield bunker as well? A sound theory, Miss Khan. To bude tady někde. 20 metrů. To je ono. Tady, to je ono. Oh, nice. Jak se to otevřelo, ne? Nice work. Let's hope that neural uplink is inside. Get you back to yourself in no time, Jarvis. I appreciate the sentiment. Dobře, jdeme opravit teda Jarvise. Existing without instantaneous access to all the information in the known universe. Se to otvírá a jdem to tady ještě podržet. Otevřeme dveře. A jsme tady. Můžu jít dovnitř, takhle k tomu? Asi jo. No, ještě jdem dolů, aha. What does it feel like? Not having an uplink, I mean. Is it like losing your memory? I'm not sure what the human equivalent would be. Takže to se udělalo. I suppose it's like being locked out of the library. Oh, like when Ami shuts off the Wi-Fi. Quite. Možná teďko půjdeme tady tudy a možná tam někdo bude, ještě si předpokládám. Jak se to zapíná. Wow, check out all this stuff. Guess we better start looking. There is a chest with gear close by. Je nějaká čestka zase s gírem. Tady? Jo, to musím zničit, ale. Nebo já nevím, jak se to vlastně už vlastně ničilo. Já už si to nepamatuju, jak se to sakra udělalo, jak se tohoto ničilo. Jo, takhle. OK, tak mám to. Tak, teďko tady tohoto, prosím tě, otevři ještě, budeš mít gír, že jo? Klasika, tady máš taky ještě gír. A poslední ještě. Materiál úru, co to sakra je, hej. To by mě nějaký reálně zajímalo. Jednotky, ok, super. No a už teďko jdeme teda směrem k tomu Jarvisovi, abychom to teda nějak obnovili. By mě zajímalo, co se sakra stane, když ho potom obnovíme. Tak jo, jdeme to. I believe we may have triggered a classified shield security system. Avenger detected. Hello, Avengers. It's been a while. Nick Fury. If you're hearing this, then the worst has happened. I'm gone, and that means I need you now more than ever. I always knew shield might fall, so I made sure it could also rise again. These are the S.H.I.E.L.D. protocols. S.H.I.E.L.D. was built to protect the world. In times like this, when it all seems hopeless, that's when we've got to stand strong. So I need a favor. Deliver these protocols to any remaining subdirector. They'll give S.H.I.E.L.D. what they need to rebuild. Good luck, Avengers. Fury out. OK, takže jsme získali nějaký protokol a ty máme donést asi tý Hillový, předpokládám. No, ty protokoly asi získáme teprve teďko, že jo? Oh, ale věci jsou tady bezpečnostní schránky. Super, dej mi to. Šup, všechno mi dej. Všechno poludíme, lidi. Poslední bedna a pak už to vezmeme. A půjdeme teda asi ven, předpokládáme, bo já nevím, co budeme dělat potom.
followed you inside. Protect the uplink. I think I can upload the protocols to a secure server. Já věděl, že prostě přijdou ještě. Elitní syntoid. OK. Zajímavý roboti. Jsou hodně silní, evidentně. Pojď sem. Dělej. Jeden je mrtvej. Jdeme se zvětšit, lidi. Budeme dát pořádnej damage. Nice. Ještě jeden. Máme to. Je obří ona. To je šílený. Já jich tady dokonce víc, já myslím, že jenom tyhle ty budou. Ale ty už dáme úplně v pohodě. Takže tudy, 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 tudy. Dělej, rozmrach se zase. Zmrazovači podělaný. Oh, tohle jsme pěkně odpálkovali. Tak. Pojď zpátky dolů, tady máme robota. Mrtvej. Sobě jsou bezpečí, paráda. High five, vážně. Mise dokončena, chybějící články lidi. Jinak tohle je teda i poslední mise právě v betě. Právě jak jsem říkal, protože to je i závěrečný videjko PST bety, avengerovský. Takže... jakoby ano, teďko se nám odemkl i Iron Man a zároveň se nám odemkla i Black Widow, jenže tohle ty můžeme využít v nějakých určitých jako misích, které jsou prostě jenom, ty se jenom opakujou a nejde to jako, že by to bylo nějak extra jako myslí stupnici, já dám čtyřku, ale dali jsme pětku, no nevadí. OK. Tak, teďko asi ještě budeme cestovat teda do základny a ještě uvidíme, co se tam teda jako uvidí. Ale mám takový jeden, že už to prostě jenom konec. Že vlastně teďko budeme muset hrát jenom nějaký misi do kolečka, že to vlastně není nějak extra nic moc, právě jenom abyste si mohli prostě vyzkoušet všechny možný hrdiny, no. Takže, asi tak. A já myslím, že to tady lidi asi i ukončíme. Protože jste nám ta hra už teďku nic moc teda jako nenabídne. Director Hill is reviewing the shield protocols that you also recovered. Feeling better, Jarvis? Everything seems to be in working order. You have no idea how much this means to me. To shield. Thank you, Bruce. You too, Kamala. With this, I can start rebuilding shield in earnest. If you ever need anything, give me a call. I'm sure we'll be seeing a lot more of each other. Looking forward to it, Director. I feel like I should salute or something. No, no need for that. Good luck, both of you. Jarvis, you think you can get us Tony? This will take some time, but I should be able to find Mr. Stark. In the meantime, I've uncovered something that might be of interest to Ms. Khan in the Harm Room. The what now? The holographic augmented reality machine. Something the Avengers use for training. Whoa, that sounds awesome. I should warn you. Vidíte tady to, že sám teďkom tady odemkla nějaká místnost, prostě abychom si mohli jen otestovat právě ty jiný Avengery, chápeme se. A co tak vím, že prý, když budeme hrát v té místnosti jako nějak, po nějakou určitou dobu, tak jim dokonce potom můžeme získat i nějaký věci do Fortniteu nebo něco takového. Jako říkal jsem si, že jako, že OK, jako, že nechápu trošku, ale dobře. No, nicméně, tady si můžu vzít ještě bednu. A jinak to vidím na to, že to dneska ukončím. Doufám, že se vám teda videjko líbilo z Avengerů dalších. A další díl prostě, nebo začátek prostě té série bude až teda někdy v září, takže těšte se. Uvidíme se příště a zatím čus.